Sledujete pořad K věci, díky, že se díváte. Sněmovna bude do noci jednat o zvýšení televizních poplatků, ještě než odejde na parlamentní prázdniny. Je to nutné? Opozice se nelíbí, že nevidí ministru Zbyňku Stanjurovi pod prsty a nezná obrysy rozpočtu. Je v právu. A v Evropském parlamentu finišuje formování politických frakcí. Kdo je za Česko vítězem? Tak to už jsou otázky pro politologa Jana Kubáčka. Jan Kubáček je se mnou ve vysílání. Já vás zdravím. Hezký den. Dobrý den vám i vašim divákům z terénu. Pane Kubáčku, já připomenu s dovolením aktuální dění ze sněmovny. Tam si sněmovna, respektive vládní pětikoalice, odhlasovala, že bude moci dnes do noci jednat o vládním návrhu na zvýšení poplatku veřejnoprávní televize a rozhlasu. Navzdory tedy pochopitelně odporu opozice, protože očekávala dlouhé obstrukce. Chce se mi říct, je to další sporný bod, který přináší velký svár mezi vládou a opozicí. Bylo nutné i v případě relativně jít na sílu i v případě takového zákona? Bezesporu bude to jeden ze symbolů před těmi parlamentními prázdninami a předtím, než se nám v srpnu rozhoří předkampaň v souvislosti s krajskými a senátními volbami. Symboliku to bezesporu má, protože mnozí to vnímají jako daň jiného druhu a ono to specificky v podstatě daň je. A zároveň mnohým vadí, že vlastně to není spojeno, a to tam vnímám jako největší neštěstí, že to není spojeno s informací, do čeho to budou investovat média veřejné služby a popřípadě s jakým hospodařením a hospodárností to spojí. Jinými slovy, že vlastně široké veřejnosti je to prezentováno jako nutnost, s kterou musí se souhlasit. Není předložena žádná argumentace, která by byla hodna daňových poplatníků nás, abychom věděli proč, čemu to pomáhá, jakou kvalitu to zajišťuje. A zároveň tam vlastně není žádný ani příslib médií veřejné služby, že to zužitkují, že to zefektivní opravdu do pestřejší nejen názorové publicistiky, ale informování a zpravodajství. A to si myslím, že je velký problém, čili jinými slovy, stane se to fetišem a stane se to zase bitvou pro bitvu. Než se dostaneme k tomu obsahu, tak mě zajímá i ten proces toho schvalování jako takový. Bylo nutné, nebo proč si myslíte, že vláda, respektive pětikoalice, se snaží v tuhle chvíli projednat ten zákon ještě před začátkem sněmovních prázdnin? Proč tam takový tlak na tu rychlost? Já si myslím, že tam je jednak argumentace ideová a názorového sporu, že to v podstatě oběma stranám vyhovuje, protože to mohou prezentovat před svými voliči těmi pevnými, tvrdými jádry jako ideový boj o nějaký princip, buď na jedné straně ochrany veřejného zájmu a médií veřejného zájmu a veřejné role, a na druhé straně naopak jako boj za to, aby se neustupovalo zpravodajství pod určitým úhlem, aby se neustupovalo pětikoalici, že to určitě spoje s nějakými svými mocenskými ambicemi. Plus samozřejmě všichni zúčastnění si uvědomují, že čím více by se to připojovalo k tématu z krajských a senátních voleb, tak to může jednak posílit argument, že je to celé násobně spolitizované a že to může souviset de facto i s permanentní kampaní a může to pomáhat určitým vybraným politickým stranám, spíše vládním. A zároveň to může být nepříjemná zpráva pro všechny zúčastněné politické subjekty a zejména ty vládní, že část voličů to může být odradit u účasti při volbách, že to prostě budou brát, že se po nich chce jiný typ berně, aniž by se vyargumentovalo, jestli je to nezbytně nutné aktuálně a jestli to daňovému poplatníkovi nějak zkvalitní dostupné služby veřejné ražení a hlavně, jestli to povede k tlaku nějakého mnohovrstevného zpravodajství a zastoupení ideálně opravdu všech demokraticky smýšlejících názorových skupin v této zemi. Tak protože to se bohužel také často neděje. A to je diskuze, kterou ani my dnes nedokončíme. Na druhou stranu, když se podíváme na ten ekonomický prvek, tak co se podle vás změnilo od července roku 2022, kdy konkrétně ministr kultury za ODS Martin Baxa sliboval, že k tomu zvyšování koncese a koncesionářských poplatků docházet nebude, protože, jak říkal, cituji, myslím, že k tomu nejsou důvody, respektive, že jsou tehdy byly správné důvody k tomu, aby se poplatky nezvyšovaly. Co se změnilo za dva roky?
No, realita všedních dnů a mocenské rozpoložení, protože samozřejmě vládní koalice nechce připustit, že tady byla a stále s námi je vysoká inflace. Protože i to její zpomalení aktuálně neznamená, že jsme utekli drahotě, ale že jsme v podstatě jenom tu drahotu zbrzdili. A samozřejmě, jak to má dopady na peněženky nás, doslova všech občanů, tak logicky to má dopad i na peněženku České televize a Českého rozhlasu. Ale když jakoby nechcete připustit a pojmenovat zdražení, tak hledáte jiné zástupné argumenty. Plus si myslím, že tam je další ještě rozměr, který jsme zažili přednedávnem ohledně debat, ohledně daní, kdy taky nám bylo slibováno, že daně nebudou zvednuty, aby se potom našlo takové lišácké zdůvodnění, že daně nebyly zvednuty, jenom celkový daňový rámec byl mírně upraven, ve výsledku platíme víc a tohle je velmi podobná argumentace. A teď se zkrátka sází na to, že tahle jakoby nepříjemná zpráva pro národ a daňové poplatníky bude překryta létem a překryta jinými tématy. Proto se tak žene, aby se to udělalo těsně před parlamentními volbami, parlamentními prázdninami, aby potom se občan nechal odpočinout plážemi, sluníčkem, zahradou, případně jinými tématy a jakoby do krajské kampaně podzimní, senátní a krajské, regionální šel nabuzen o jinou optikou, jinými tématy, jiným rozhodováním. Ještě jedna věc, ta novela přisuzuje veřejnoprávním médiím také novou funkci, a sice, že by ze zákona měly poskytovat informace, které přispějí k případnému boji nebo postupu proti dezinformacím. Může to v praxi fungovat, vzhledem k tomu, že vlastně nedisponujeme ani nějakou konkrétní právní definicí toho, co dezinformace je? Víte, myslím si, že to je špatně, že to naopak zkomplikuje život České televizi a Českému rozhlasu, protože já jsem žil v domnění a myslím si, že naše mediální legislativa byla velmi pěkně napsána a vycházela i z dobré praxe v zahraničí, že základem zpravodajství je informovat v daný čas věcně, férově, ideálně s maximem možných informací a zodpovědně vůči posluchači a divákovi, zodpovědně k pravdě. A v tu chvíli tam není prostor pro dezinformaci, protože jednak s vámi absolutně souhlasím, že ji nemáme vydefinovanou. A já se přiznám, že já jsem stále asi výrostek starého světa a mám pocit, že dezinformace je prostě lež. A často vědomně pěstovaná lež. A myslím si, že teď se dostanou média veřejné služby do obrovského problému, protože budou podezíráni, že zkrátka jejich cílem je pomáhat oficiálním institucím, argumentovat za oficiální instituce, uvádět případně dezinterpretace na pravou míru, ale jak se s tím chcete poprat, když vám často mnohé státní instituce každá vypráví jinak s jinou argumentací o stejném tématu. Už z mého pohledu to je nešikovnost a říkám tomu elegantně nešikovnost. Mnozí by mohli říct, že to je dezinformace. A jak se s tím chcete poprat? Čili mám pocit, že někdo, ani si nejsem jist, že to tentokrát myslí s médii veřejné služby dobře, ale fakticky jim obrovsky komplikuje praxi a zase jim poškozuje pověst před celým národem, protože tohle zavání manipulací anebo úkolem naprosto nesplnitelný. Tak už poslední dotaz k tomu zákonu. Dá se očekávat, že ta novela projde. Očekáváte, že projdou i tyhle ty změny, protože už tam byla řada bodů, které nakonec neprošly, třeba přes Piráty, byl tam určitý nesoulad i v samotné koalici. Já si myslím, že nakonec zvýšení poplatku projde, že ta v tomhle převaha v poslanecké sněmovně je jednoznačná. Jen pevně věřím, že neprojde tato prapodivná pasáž o té roli vymýcení dezinformací, aktivnímu vyhledávání dezinformací a pak v úzovkách jejich mýcení, vysvětlování a pokusu vytlačit je z veřejného prostoru. Jak říkám, nám by velmi postačilo, kdyby jsme zpravodajství měli aktuální, férové, správné, pravdivé a ideálně nepředpojaté. A to si myslím, že by byl nejlepší boj proti dezinformaci. A pak ještě jeden tip od jednoho běžného politologa z terénu. Stačilo by investovat do školství, aby jsme měli kvalitní školy, dostupné školy a s kvalitním vzděláním. A to se ukázalo už v minulosti opakovaně, že je nejlepší zbraň proti lži, manipulaci, dezinterpretaci. Tak. A na to nepotřebujete definice, ale na to potřebujete velkorysého ministra
financí. Tak, pane Kubáčku, děkuji za ten oslý můstek, protože já si dovolím se zastavit ještě nad jedním domácím tématem. Když hovoříte o kvalitním školství, tak pochopitelně i samotný ministr školství Mikuláš Bek v tuhle chvíli čeká, jak to dopadne s rozpočtem na příští rok, a na to také bedlivě čeká opozice, která se v tuto chvíli, odpustíme ten výraz, ale vsteká, že nevidí ministru financí Zbyňku Stanjurovi takzvaně pod ruku, protože nedostala obrysy rozpočtu na příští rok. Ministr je rozeslal pouze jednotlivým rezortům a vládní jednání se teprve očekává na konec léta. Tak pozastavujete se nad tou novinkou, nad tím aktuálním způsobem, řekněme, schvalování a upravování toho rozpočtu? Jako daňový poplatník se pozastavuju, jako politolog, politický analytik dvojnásob, protože samozřejmě, řekněme si otevřeně, státní rozpočet je zákon zákonů toho daného roku, ovlivňuje tu politickou sezónu a zvláště mě to samozřejmě zajímá nejen jako daňového poplatníka, ale jako politologa s vědomím, že nás čeká příští rok a super volební klání, a to volby do poslanecké sněmovny. A tady na půdorysech státního rozpočtu jednak dobře poznáte, jak se daří ministerstvu financí naplňovat své cíle, vybírat daně, spravovat veřejné finance, ale také, jaké budou priority. Komu se přidá, komu se ubere, jestli se také pojede na strunu populismu a najednou se peníze pro vybrané najdou. Tohle všechno tam je obsaženo a nutno dodat, tento krok, pro který se rozhodl pan ministr Stanjura, tady zatím ještě nikdy nebyl, což mě velmi překvapuje, protože nemám pocit, že bychom prožívali nějaké turbulentní finanční nejistoty typu covidu, typu ekonomických krizí roku třeba 2008, kdy opravdu se nevědělo, jestli peníze budou a v jaké množství. Takže tohle na mě zavání účelovostí a pokusem ještě si s těmi čísly popracovat a vybírat priority podle toho, jaký politický subjekt je jak silný a případně jestli ustoupí třeba z nominace na eurokomisaře a jestli ustoupí z některých dalších politických cílů. Prostě zavání mě to před kampaní pro vyvolené. Na druhou stranu, omlouvám se, že vám do toho vstupuju, ono na druhou stranu ten argument zní tak, že nebude docházet k veřejnému handlování, zkrátka, že ten rezort, mám na mysli ministerstvo financí, teď nebude pod tlakem různých schůzek a různých nároků jednotlivých sfér a zájmových skupin. Tak co vy na to? Je to naprostý nesmysl, protože si řekněme, že určití lidé tu informaci už mají, pracují s ní, a to je to nejhorší, když někdo s tou informací může vládnout a má informace dříve a může dříve lobovat a není to pod veřejnou kontrolou a ostatní tu informaci nemají. Takže na mě to dělá dojem, že opravdu teď se v podstatě porcuje medvěd pro vyvolené za to, jestli budou hodnou, poslušnou politickou silou ve vládní pětikoalici, případně jestli ustoupí, a zcela záměrně mluvím o tou eurokomisaři, protože si myslím, že součástí toho handlu to je také. A v podstatě pak ve výsledku to povede jenom k tomu, že ta debata o státním rozpočtu bude rychlejší, agresivnější a spojená přímo intenzivně se senátní a krajskou kampaní. A to všechno věstí jenom velký průšvih a hlavně vypjaté emoce. A my občané spíše budeme jenom němými svědky a budeme najednou koukat, jak některé skupiny si ty peníze vybojují a na ostatní nedojde s odůvodněním, že už je pozdě. A proto tak se mně to nelíbí, že ty podmínky nejsou férové a všem otevřené. Tak padlo slovo eurokomisař, my se tím záhy posuneme do Evropy. Jan Kubáček zůstává hostem pořadu K věci. Pane Kubáčku, v Evropském parlamentu už se chýlí ke konci formování frakcí, možná už je dokonce u konce, tak kdo je za Česko podle vás vítěz tady té strategické výměny, toho zešikování politických sil? Tak co se týče reálného vlivu a propojení na funkce a na ten TEP v úzovkách rozhodování v institucích Evropské unie, tak jednoznačně ODS. Říkám záměrně ODS, protože koalice Spolu nebo kandidátka Spolu se stejně rozdělí de facto do těch frakcí, respektive ta rozhodování a hlasování budou často rozpolcená a nejvíce tam získává v podstatě skupina okolo Saši Vondry. Co se týče toho opravdu jako reálného prostředí a reálné arény
jak promluvit do těch priorit, jak se dostat k mocným, jak ovlivňovat tu agendu mocných a těch rozhodujících. Co se týče dopadu pro domácí publikum, pro domácí divadstvo a voličstvo, tak může slavit Andrej Babiš a jeho platforma kandidátka Hnutí ANO, protože poprvé se stane to, že evropské volby se budou hodně jako promítat do české předkampaně. Neboli Andrej Babiš pojede vzdorovat často za asistence Marie Le Pen, italského bývalého vicepremiéra Salviniho Mattea, případně Gerta Wilderse, nizozemského, některých dalších, a bude na tom a asi s velkou pravděpodobností zanedlouho Smeru Roberta Fica a bude na tom jakoby odehrávat, a samozřejmě Viktora Orbána, odehrávat jakoby tu nespokojenost s domácími poměry a eurounijními poměry. Takže po herecké, symbolické roli a využití do kampaně Andrej Babiš, po vlivové, reálně mocenské Alexandr Vondra. Tak a já vás dovolením poprosím o trochu rozebrání toho vlivu, protože trochu jste mě překvapil tu informací, když se člověk podívá laickým okem na rozložení těch mandátů, tak já už měla na jazyku vlastně sílu té frakce Patrioti pro Evropu, ve které zasedne 7 poslanců, europoslanců Hnutí ANO a 2 za motoristy. Zároveň, když hovoříte o ODS, tak to jsou, pokud dobře počítám, pouhé 3 mandáty v jiné frakci, tak kde se bere ta síla vlivu? Tak bere se podle toho, jaké klíče k jakým dveřím máte a jestli máte možnost ty klíče využít a otevřít. A to získal Alexandr Vondra tím, že v podstatě patří vlivově ke skupině, která bude mít svou předsedkyni Evropské komise. Už teď je jisté, že to bude Ursula von der Leyen. Bude promlouvat do osazení Evropské komise, čili i komisaře za Českou republiku. Dostávají se k vlivným místopředsednickým postům Evropského parlamentu a výborům skrze frakci, tak mají velmi dobrou šanci, protože tentokrát prostě evropští lidovci budou potřebovat sekundování, budou potřebovat oporu. Já si nakonec myslím, že třeba v polovině období, myšleno polovině volebního období Evropského parlamentu, si budou chodit pro podporu i k patriotům pro Evropu, ale znáte to, to už bude takové jako po volbách, odplynutí a bude to spíš jako konstatování faktu. Teď jsou v současnosti v podstatě závislí právě na socialistech a hodně právě na evropských reformách. Čili zjednodušeně frakci Alexandra Vondry, ač to teďka personifikuju, ale v podstatě rázem pár europoslanců má významnější vliv, protože má ty klíče. A znamená to tedy, že ta zmíněná trojice bude chtít potvrdit ve funkci nebo převolit ve funkci právě Ursulu von der Leyenovou na pozici šéfky Evropské komise, protože před volbami to tak úplně nevypadalo. Já jsem přesvědčený, že v podstatě teď už ta podpora pro Ursulu von der Leyen ze strany zejména zástupců ODS už je předjednaná. V podstatě teď se licitují poslední detaily ve vztahu ke komisariátu, jak bude významný, vlivný a důležitý i pro nějakou prestiž České republiky, ač rovnou všem divákům říkám jedním dechem, dotyčný komisař, a myslím si, že to bude komisař, nesmí programově hájit zájmy členské země. Mě má programově cíleně hájit zájmy Evropské unie a rovnou do závorky říkám, aby i diváci viděli, že jsem znalý pragmatických poměrů. Neplatí to pro francouzského komisaře a německého komisaře. Tam je prostě výjimka, že se to vždycky spojí s tím zájmem toho členského státu. U ostatních ten tlak je, aby hájili jakoby nadstranickost a tu unijnost. Přesto se samozřejmě hraje o to, jestli dostanete trafiku, jako minulých dvou obdobích s paní Jourovou, a nebo dostanete nějaký reálný mandát, jako my naposled s Vladimírem Špidlou a od té doby v podstatě nikdy. Takže to je pro nás zásadní téma, jestli to bude něco ekonomického, dopravního, investičního, protože přesně tato témata nás samozřejmě budou zajímat nejméně dalších 10-15 let. A na to si ještě musíme asi pár týdnů počkat i na to jméno, ale pojďme se ještě s dovolením vrátit k té dynamice a chemii mezi jednotlivými frakcemi, možná i právě mezi českými politiky, protože možná se mi to zdálo, ale měla jsem pocit, že tento týden jsem zaznamenala relativně silné výboje právě od politiků z řad ODS, ať už to byl zmiňovaný Alexandr Vondra, nebo ať už to byl samotný premiér Petr Fiala, právě proti Hnutí ANO a proti té sformované frakci Patrioti pro Evropu. Zaznívaly tam dokonce slova jako proruská frakce, zaznívaly tam komentáře o tom, že to je frakce, která půjde velmi razantně proti českým zájmům. Tak je to pravda nebo ne?
Víte, já si toho zatím příliš jist nejsem, protože ono se povede hlavně potom takové to bitevní pole, ta bitevní linie se povede hlavně o témata, které se dotýkají domácí ekonomiky, myšleno celounijní ekonomiky, protože jestli ty subjekty něco spojuje, tak protest proti domácím vládám povětšinou, s výjimkou teda maďarské a nizozemské vlády, protože tam jsou zástupci fakticky vládních stran, vládní koalice. A zároveň ta frakce si tentokrát určila strategii, že vlastně chce domácí témata přenášet na evropskou úroveň a zároveň jakoby odpor k celounijním institucím přenášet do té domácí tématiky. Taková taktika Marie Le Pen z minulých let. Myslím si, že to tím bude hodně podmíněno. A to nálepkování je dle mě špatně. Zatím obsahově neodpovídá, ale plně odpovídá jedné věci, že probíhá už permanentní kampaň do sněmovních voleb příštího roku, která bude hodně rámovaná. Já tomu tak trošku říkám atmosféra roku 1948. A omlouvám se všem, kteří holdují moderní dějinám, protože samozřejmě vždycky přirovnání kulhá, ale myslím si, že to bude tentokrát hodně geopolitické, bezpečnostní a nálepkující, černá, bílá. Dobře, ale na druhou stranu se hovoří o jistém napojení na Kreml třeba v souvislosti s rakouskými svobodnými, kteří zasedli v téže frakci. Hovořilo se tam o narušování rakouských tajných služeb právě z té ruské pozice. Tak nemají se čeští politici minimálně hnutí ano ptát na to, jak to s Ruskem má a zároveň na to, jak se budou dávat třeba pozor na určitý přenos informací právě za přítomnosti těch dalších politických stran z jiných zemí? Řeknu vám to takto. Tohle jsou informace, které jsou dlouhodobě známé. Musím říct, že pro mě je překvapením, že 2 roky jsme o Rakousku si nepovídali a já sám si pamatuju, že speciálně ve vašem zpravodajství jsem říkal, když tady řešíme pro ruskost, je zajímavé, že nikdo neřeší Rakousko, které zvesela obchoduje dál s Ruskem, s ruskými firmami. Vzpomeňme kauzu Raiffeisen Bank, de facto jediné velké banky, která dál poskytovala své finanční služby a de facto poskytuje v Rusku a řeší se embargo, jestli ano nebo ne. Čili to není překvapení a vztahuje se to nutno dodat i k rakouské vládě. Ono to povede k tomu, že já si myslím, že v řadě věcí to hlasování bude volné, stejně jako u jiných frakcí, a že se ta frakce spíše zaměří primárně na ekonomická, jakoby řeklo by se, green dealovská témata. A samozřejmě počítejme s tím, že budou podrobnohledem, že každé zahraničně politické hlasování bude sledované, ale můžu vám říct, že ty rozpolcenosti jsou o jiných frakcích a upřímně říkám, Rakousko pro mě není překvapením a rovnou říkám, není to jenom o svobodných. Ono bychom se museli podívat i na ty kancléřské vládní strany rakouské, kde to vnímání rusko-ukrajinského konfliktu je dramaticky jiné než v České republice a dokonce významně jiné než na Slovensku a Maďarsku. Dobře, děkuji. Poslední velmi rychlá otázka. Poprosím vás o stručnou odpověď. Když jsme se tady bavili o motoristy, já jsem zmiňovala, že ODS je odmítli v té frakci ECR. Vy jste hovořil o tom, že možná najdou nějaké styčné body. Tak mě zajímá, pro domácí politiku vytvořila si ODS v téhle straně domácího nepřítele nebo budoucího spojence? Já si myslím, že ODS si naprosto zbytečně vytvořila automaticky soupeře a vyzmizikovala potenciálního koaličního partnera a kuriozně čím víc vlastně na motoristy a přísahu útočí, tím je zviditelňují, tím je posilují. Takže řeknu vám to jinak. Já si myslím, že pan Macinka a pan Šlachta si v podstatě můžou mnout ruce a být vděční za ataky Petra Fialy, Alexandra Vondry a dalších, protože je v podstatě nasvicují a dávají jim relevanci. Tady se budeme muset rozloučit. Politolog Jan Kubáček, děkuji vám za rozhovor. Díky za pozvání a klidný den všem. A vám děkuji, že jste se dívali a těším se na viděnou na CNN Prima News.